Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 11. Čím začneme? Prvním cvičením i hned ne, protože před prvním cvičením je rámeček nadepsaný násobení číslem 3. Takže násobení číslem 3 si představíme v animaci. Tak, čím začneme? Asi tím nejjednodušším. Mhm, 0x3. No nic tady není. Takže 0x3 rovná se 0. Tak máme první příklad, který si dáme do rámečku a pokračujeme. Pozor, 1x3. Takže 1 trojice, 1, 2, 3, 1x3 rovná se 3. A ty trojice budeme postupně přidávat. Takže další přidáme, už máme dvě, takže po třech připočítáváme 3 plus 3 rovná se 6. 2 krát 3 rovná se 6. Tak, nahoře u trojic budeme tvořit příklady na sčítání, a dole to vypočítáme jednodušeji. Takže přišla další trojice a já připočítávám 3 plus 3 je 6, plus 3 rovná se 9. Jednodušeji zapsáno. 3 krát 3 rovná se 9. Tak, a 4 krát 3 sečteme 3, 4 trojice. 3, 6, 9 plus 3 rovná se. Výborně, 12. 4 x 3 rovná se 12. A očekávám 5 x 3. Ano, je to tady. Takže postupně budeme přičítat po třech. 3, 6, 9, 12 plus 3 rovná se... Výborně, někdo to řekl už dřív, než tady se to objevilo, 15, takže 5 x 3 dali jsme nahoru, rovná se 15. 6 krát 3, 3, 6, 9, 12, 15 plus 3? Jo, jasný, je to 18. Takže zjednodušeně jako násobení 6 krát 3 rovná se 18. Zkuste přičítat po třech sami. Plus 3 rovná se. 21. Máme vyvozený další příklad. 7 krát 3 rovná se 21. Tak, a 8x3 zase společně 3, 6, 9, 12, 15, 18. 21 plus 3 to byla osmá přičtená trojice rovná se 24. 8 x 3 rovná se 24. 9x3, takže zase sami. Plus 3 rovná se. 9. trojice přičtená, 27. 9x3 rovná se 27. No a zůstává nám poslední příklad 10x3. Tak pojďme opravdu všichni najednou. 3, 6, 9, 12. 15, 18, 21, 24, 27 plus 3 rovná se... Jednoduchý. 10 x 3 rovná se 30. Takže násobení číslem 3 byl ten rámeček. No a my jsme si vyvodili všechny příklady a zopakujeme si ještě ano, násobky. Takže pojďme ještě jednou. 0, 3,